Už více než 30 let funguje při Taje Sokol Hradec Králové oddíl jógy. V současné době je do činnosti oddílu zapojeno zhruba 100 členů a výuka probíhá v 7 skupinách. S kamerou jsme se podívali na cvičení té nejstarší skupiny, tedy seniorské, která praktikuje cvičení s jogovými prvky. Benefity, které cvičení jógy přináší, je mimo jiné zlepšení flexibility těla. Další výhodou jógy je zvýšení síly a zpevnění těla. Velký vliv má také na mysl. Já myslím, že hlavní přednost je to, že ty lidi se sklidní, že tady jde o to právě srovnat si to myšlení, tu mysl sklidnit, protože v dnešním běžném životě jsme pořád honěni za něčím, pořád spěcháme, takže většina těch žen oceňuje to, že tady vlastně dochází k tomu sklidnění. A já teda u těch seniorů se zaměřuju na to, že je důležité právě u seniorů protahovat ty zkrácené svaly a šlachy. To je největší problém, i když, jak jste viděla v tom cvičení, se snažíme i teda jako o to posilování, ale když ten člověk se správně pohybuje, tak to tělo se posiluje jako samo. Přínos jógy, a to především ve sklidnění, vyzdvihují i samotní cvičenci. Zeptali jsme se jich na to, co jim cvičení přináší. Úžasný klid, pohodu a soustředění jako do svého vlastního vnitřku. V oddíle se praktikuje yoga především dle metodiky systému yoga v denním životě, obohacená o prvky z jiných systémů a škol. Systém yoga v denním životě svým pozvolným a nenásilným způsobem cvičení vyhovuje všem věkovým i výkonnostním skupinám. Cvičit mohou i zdravotně postižení. Oddíl už roky vede Věra Sitná, která pamatuje období po roce 1989, kdy se yoga v tehdejším Československu začala propagovat. Já jsem to začala dělat poměrně pozdě, až když tady právě vy jste dělala snímek toho s vámi Mahašvarandy, to byl učitel jógy, který se sem dostal po revoluci, předtím působil ve Vídni a do Čech jenom dojížděl a po revoluci tady zorganizoval první seminář pro cvičitele, teda seminář, to byly kurzy víkendový a po každý ten kurz byl v nějakým jiném městě. Tenkrát ještě jsme byli v Československu, takže to začalo v Kutné Hoře, ve Zlíně, v Bratislavě. A to jsme dostali takový první základy z toho, z ty nadstavby nebo nedílný součástí jógy právě ta filozofie, kdy on nás s tím seznamoval. A já si vždycky vzpomínám na jeho slova, který on řekl tenkrát před těma 30 lety, že krize dnešní společnosti je krizí především rodiny. Že se rozpadají rodiny a velice hezky mluvil o tom, jak prostě partneři by měli před tím, než počnou dítě, že by už měli žít takový harmonický život, aby to dítě se narodilo prostě do harmonických podmínek. Více než 30letá existence oddílu jógy dokazuje jeho kvality. Ve své činnosti chce klub i nadále pokračovat a jeho snahou bude výhledově přilákat do oddílu cvičence mladších věkových kategorií, kterých má klub početně nejméně.